Až do zadu půjdu. Enough lambing around, we're dropping. Jako někdo nepadal nebo co, vole. Tak to takové prdele, vole, kdo by padal, vole. To byl třeba nějaký kvér, vole, já nemám nic do píči zas. Uhní vůbec, vole. Mám všecko, vem Mozambiky, pičo, tady všecko beru, vole. To fialovej, vole, batovej, všecko. Jsou zbraní, já mám jenom brokovnicu na 6 nábojů, já mám 6 nábojů. No to jo, vole. Minul, jak jsi byl rád, že jsi měl Mozambik, vole. Co mě za randou věc jsem neviděl nikdy, vole. Kvále, jsou tady. Jo, už je z nábojů do brokovnice, vole, sol to. Nejvíce randou věc. To bylo přesně vypočítaný, vole, jsem přesně viděl. Pacha záda, kdy záda. Dobrý, já ho zabiju. Dobrý, mám flatlinu. Dobrý. Bum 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 bum. To on trefí jedno, vole, tady to je nějaký problém s mým gameplayem. Mám 2 killy, vole. Dobrý, ne? Předtím 2 killy, teďka 2 killy. Co s tou hodou je? To nás zase hodilo do nějakého, vole. Nějaký paralesní ligy, pomoci, nebo co, vole. Do koňově ligy, vole. Když jsem takový fokus a já na ranu, vole, co mě... Já jsi si říkal, dobrý, ten je mrtvé z toho, když se krvěl do hlavy toho pistolkou, vole, kum to zlobě, boj. Jsi je předchystal, ne? Pest, bych řekl zase. A já jsem stříhal nikam, ani nevím kam, vole, hned byl mrtvej, tyjo. Toho prvního, to jsem fakt, to jsem ani viděl, to byl prostě rana jenom, to byl hit jeden, vole, a hotovo. Tam ne, ne. Ten druhý ten byl hodně podobný. Not far from the ring, half a minute. Jako nemají šanci proti koňovi vůbec, vole. Co já potřebuji heavy náboje? Jenom můžu, já mám 163, jako dám ti, jestli nemáš. Ale je jeden, jo, to je dobrý. Zas do zóny běžet. Jako nej, že bych měl fest na rozdávání, to nemůžu, ale... Ring's coming in. Ale to minule bylo dobrý, vole. R45 po Mozambikem, vole. Ty máš full equi, jakože dobré, nikoho nezabiješ, tak máš takové bordel a normálně se ti podaří někoho zabít. Tak jako víš, jak já zase jsem docela dobrý, víš co v tom. Pravda, jsem zapomněl, ale... Jestli chtěl říct něco jiného, tak mě to mrzí, ale... Jako... Musíš uznat, že za poslední dvě hry mám víc kill než ty. A to uznej. Kolik máš killů teďka? Žádnej, ale vidíš, já mám dva, vole. Mě je normálně zle. U mě lepší než ty.
se děje? Můžu se nějak začít angažovat? Dobrý, jeden dole. Ten je ho. Je dole? Jo. Super. Jsem jednoho zabil, kámo. Mám zlatý shield, vole. Dobře, já vole, zlepší zlatý shield. Co děláš, starám? Já to omylem pustil, vole, to bylo schválně. Takže potom mě střílej, ty nevadí tady půl roku? Tak vole, já se neviděl odkud, vole. Pojď dobře. Já tam solo, vole, shieldy. Pojď úplně tady. Kde? Kam jsi šel dozadu? Kam jsi šel? Děláš si kozy? Tak já nevím, pičo. Kam jsi šel? Dobrý, já jsem neviděl, sorry. Tady máš hafu zelených a všeho, vole. Tři kily mám, kámo. Bez zla. Kraba, ty vole. Jakýho kraba? A to sniperovku. Jakýho kraba? Dobrý. To je něco fialový, jo. Krása. Já mám celou fialovou flatlineu, bo. Gratuluju. Já bych mohl být kill leader pomalu, ty bo. Že? No to bych nepřežil, bo. To jednou hru jsem byl dvakrát, ne? Už se nikdo nebyl ze stama, jo? To je jedno. Můžu být zariglovaný však. Já si zalezu z těch schovaný. Mám strašisko vyšel. Recharging my shields. Věřím.
pičo. Ty z někoho strefil, vole. Já nikoho nevidím, vole. Vůbec. Hostile over there. Tam. Kde? Tam byl, jsem ho zabil. Nevedna. Jdem? Jo. Tam byl, no. Tam byl, jestli tam ještě Pathfinder, ten robot, to se dá ne. Looks like a care package is coming in. Big dings in that. Hostile spotted. Opening fire. Tady. Co ve mně potřebujeme, pane, co hodit dovnitř? Pičo, já jsem debil. Je tady, vole! Já jsem to dal? Škoda, vole, škoda pičo, ale 4 kily, vole, nebo kolik mám. Co půjdu pro pivo? 4 kily, vole. To vyfodí to na skupu.